Vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. Karel IV. Toho stihnul opravdu hodně. Vedle vládnutí ještě dokázal udělat z Prahy jedinečnou gotickou metropoli. Z takovéhle díry přeci nebudu vládnout Evropě. Trochu to tu představíme. Pošlete pro Parléze. Petr Parléz patřil k nejlepším stavitelům své doby a přijel hned s celou rodinou. Jsem ti k službám, králi. Vítej, spolu teď z téhle vesnice uděláme skutečné velkoměsto. Zase nějaké novoty. Tam bude stát nové město pražské. Skvělé, mistře, skvělé, tak vzhůru do práce. Petr Parléz v Praze navázal na dílo staršího kolegy Matyáše z Arasu. Takové město potřebuje nové hradby a dostavět katedrálu a univerzitu a nejméně 100 věží. Já vím, králi, katedrála jde pomalu, za to univerzita, ta se nám pěkně rozjela. Teď ještě, jak se bezpečně dostat z univerzity do katedrály a zpět. Most. Nový kamenný most. Vždyť to úplně pokazí historické panoráma. Ať si to ten Parléz postaví, ale někde jinde. Ne všichni stavbu zpočátku podporovali, ale i ti brzy pochopili svůj omyl. Měl ten středověk něco do sebe. Ty, mistře, pokračují v díle, já zatím založím Karlštejn a Karlovy, tedy mé Vary. Za Karla IV. Zažili Čechy svou dosud největší slávu. Dnes by se řeklo stavební boom, ale nic netrvá věčně. Římský císař a český král zemřel roku 1378 a s ním v Čechách skončilo i dlouhé období prosperity.